Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu Těžkých vah. A dneska se podíváme spolu do Sinsheimu, do Technického muzea, kde, jak vidíte, už v prostorách, který se nachází tady venku, můžete vidět i spoustu letadel za mnou v pozadí. Od 6. května 1981 rozdává toto muzeum radost milovníkům techniky na ploše 5000 metrů čtverečních, takže je to opravdu hodně radosti. Najdeme zde skutečně širokou škálu dopravních prostředků. Auta, motorky, vojenskou techniku, lokomotivy, jízdní kola, letadla, traktory a další techniku. V roce 1999 muzeum získalo do svých sbírek nadzvukové dopravní letadlo Tupolev TU-144 a v roce 2003 k němu přibyl Concorde. Jedině zde můžete vidět obě nadzvuková letadla vedle sebe. Jsou instalována na střeše muzea, takže už z dálky lákají návštěvníky pod svá křídla. Hned po průchodu vstupními turnikety jsou návštěvníci přivítáni expozicí amerických aut. Zde konkrétně vidíme dragstery. Tento první je Dakota z roku 1998. Výkon motoru je přes 5500 koňských sil. Maximální rychlost je přes 480 km za hodinu. Jako palivo byl použit nitrometan. Rico Antes vytvořil s tímto vozem v roce 2001 německý rychlostní rekord a později i evropský rekord, když zvládl čtvrt míle zhruba 400 metrů za 4,92 sekundy. Vedle něj je Viktor z roku 2001 s výkonem 6500 koní a maximální rychlostí 490 km za hodinu. A nakonec se podíváme na Mercedes Fanny K s 2000 koní. Motor je V8 s kompresorem. Karoserie je kopie Mercedesu Coupé ze sklolaminátu. Zvládl čtvrt míle za 6,18 sekundy. Vedle dragstrů je umístěn Chevrolet Truck z roku 1946. Motor V8 má objem 5,7 litru a výkon 300 koní. Za ním je svisle uspořádaná sbírka amerických aut. Ku příkladu čtvrtý zdola v levém sloupci je Buick série 41 z roku 1953 s objemem 4,3 litru a 129 koňskými silami, což byl nejlevnější model. Čtyřdveřový sedan s typickými falešnými bočními přívody vzduchu. Zde můžeme vidět rozdíl mezi hot rod a red rod, tedy mezi horkou holí a krysí holí. Toto je Ford Model A z roku 1930, motor je V8 Chevrolet. Má objem 5,7 litru a výkon 300 koní. Model A byl nástupce slavného modelu T a byl vyráběn také v Evropě, Jižní Americe a pod licencí i v Sovětském svazu. Přestavba na hot rod byla dokončena v roce 2014 v Texasu. Zde vidíme opět model A z roku 1930. Motor nepůvodní je V8 s plochými hlavami. Má objem 3,3 litru a výkon 98 koní. Je v úpravě Red Rod. Jejíž účelem je dát autu minimalistický a drsný vzhled. Dále se můžeme kochat záplavou vozů, které bych nazval jako klasické Ameriky. Kameraman jim říká kraxny. Musel jsem ho přemlouvat, aby je vůbec natočil. Spravila to Pixla předtréninkového nápoje Furious Clown od Smart Labs, který mu chutná. Takže, první na řadě je legenda Ford Mustang. Tento je z roku 1970, je to šestiválec, který má objem 4,9 litru a výkon 220 koní. Mustang byl předchůdce třídy tzv. Pony Car, pro kterou byly charakteristické dlouhý předek a krátký zadek. Toto je Pontiac Chieftain z roku 1957. Má V8, 5,7 litru a 252 koní. Za ním jsou dva Cadillaci Eldorado, bílý a červený, a mezi nimi je Ford Thunderbird. Všechny s V8. Bílý Cadillac je z roku 1958 s objemem 6 litru a výkonem 314 koní. Červený je z roku 1959, má objem 6,4 litru a 350 koní. Toto auto už mělo klimatizaci
automatickou převodovku, posilovač řízení, posilovač brzd, elektricky ovládaná zrcátka a sedadla a tak dále. Charakteristickým znakem auta byly trojúhelníkové ploutve na zádi. Růžový uprostřed je Ford Thunderbird z roku 1958 s objemem 5,8 litru a výkonem 300 koní. Ford Thunderbird je tu ještě jeden z roku 1955. Má objem 5 litrů a výkon 248 koní. Když ve Fordu hledali nějaké zvučné jméno pro nový sportovní vůz, našli ho v indiánské mytologii. Hromový pták byl zlostný posel bohů. Pro zajímavost, během prvního roku jich Ford prodal 16 155, zatímco Chevrolet prodal pouze 674 korvet. Zákazníci, kteří chtěli rádoby sportovní auto, se nechtěli vzdát pohodlí a bohaté výbavy. Dále tu máme Chevrolet Nova z roku 1973 s V8, objemem 5,7 litru a výkonem pouze 177 koní. Bylo to auto střední třídy. A zde máme Corvety, všechny s V8. Začalo to modelem C1. Tento je z roku 1956 s objemem 4,3 litru a výkonem 250 koní. Následuje model C3 Stingray, což bylo označení užívané mezi lety 1969 a 1976. Tato je z roku 1969 s objemem 7,4 litru a výkonem 435 koní. Další C3 z roku 1978 s objemem 5,7 litru a výkonem 185 koní. Model C3 byl vyráběn od roku 1967 až do roku 1982. Žlutá korveta je C4 z roku 1986 s objemem 5,7 litru a výkonem 235 koní. Byla vyráběná v letech 1983 až 1996. Oproti C3 je výrazně plošší. Ta fialová je C5 z roku 1998 s objemem 5,7 litru a výkonem 345 koní. Tato žlutá korveta je C6/Z06 z roku 2007 s objemem 7 litrů a výkonem 590 koní. V bílém provedení je tu C7/Z06 z roku 2018 s objemem 6,2 litru a výkonem 720 koní. Jde o 65 Carbon Edition, která byla představena u příležitosti 65. výročí první korvety. Bylo jich vyrobeno pouze 650. Tento Cadillac je XLR z roku 2004. Motor V8 má objem 4,6 litru a 326 koní. Byl vyráběn mezi lety 2003 a 2009. Nyní máme před sebou Ford GT z roku 2005 s objemem 5,4 litru a výkonem 541 koní. Toto nové pojetí Fordu GT, který byl ve druhé polovině 60. let postaven pro závod v Le Mans, bylo vyráběno v letech 2004 až 2006. Vedle něj stojí Dodge Viper RT10 z roku 1993, tedy z první generace tohoto vozu. Má vidlicový desetiválec s objemem 8 litrů a výkonem 394 koní. Tento vůz byl vyráběn v letech 1992 až 2017. Že právě se nacházíme ve vnitřních prostorách muzea a jak jistě můžete vidět, je tady plno opravdu zajímavých exponátů, například i tenhle Ford Galaxy 500, který byl často používaný ve filmech a mohli jste ho vidět právě v takových těch amerických filmech, kde byly takový ty divoký honičky s těma policajtama a to je právě tenhle Ford z 68. Jeho vidlicový osmiválec má objem 6,4 litru a výkon 325 koní. Na závěr amerických aut tu máme DeLorean Sportská. Auto se proslavilo jako rekvizita ve filmové trilogii Zpět do budoucnosti, ve které bylo upraveno pro cestování časem. Tento vůz byl vyroben v roce 1981. Má objem 2,8 litru a výkon 132 koní. Byl upraven, aby vypadal jako auto ve filmu. Ocitáme se ve druhé hale muzea.
Nejstarší exemplář Mercedesu v muzeu je Benz Patent Motorwagen model 1 z roku 1886. Měl jeden válec, objem 0,954 tisícin litru a výkon 0,75 setin konské síly. Maximální rychlost byla 16 km za hodinu a spotřeba 10 litrů na 100 km. Tento exponát je napodobenina prvního auta na světě. K těm starším patří Mercedes Simplex z roku 1909. Měl čtyřválcový motor s objemem 5,3 litru a výkonem 35 koní. Měl velký význam pro vývoj aut směrem, jak je známe dnes. Bylo to první auto s motorem vpředu a pohonem zadních kol, chladičem, pedály a volantem. Tento Mercedes-Benz 130 z roku 1934 byl vyloženě propadák. Měl objem 1,3 litru a výkon 26 koní. Motor byl umístěn vzadu a auto bylo velmi špatně ovladatelné v zatáčkách a navíc se motor často přehříval. Ve vínové barvě zda mají Mercedes-Benz 190 SL s pevnou střechou z roku 1958 se čtyřválcem s objemem 1,9 litru a výkonem 105 koní. Písmena SL znamenají Sporty Light, tedy sportovní, lehký. A tohle je jeden z následovníků 280 SL z roku 1970. Má objem 2,7 litru a výkon 170 koní. Zde je jeden slavný Mercedes. Je to typ G4 z roku 1938. Měl osmiválcový motor s objemem 5,4 litru a výkonem 110 koní. Pouze 72 vozů bylo mezi lety 1933 a 1939 vyrobeno. Původně byl zamýšlen pro velení armády, ale většina z nich byla využívána vedoucími představiteli Třetí říše. Mají tu ještě řadu dalších Mercedesů. Jestli jste fanoušci této značky, můžete jenom u nich strávit hodiny. My se budeme Mercedesům věnovat v samostatném videu z Mercedes-Benz muzea ve Stuttgartu. Tento Maybach SV38 byl vyroben v roce 1938 a jedná se o předposlední model Maybachu. Má šestiválec s objemem 3,8 litru a výkonem 140 koní. Nyní se podíváme na Rolls-Royce. Nejprve Silver Ghost z roku 1921 s šestiválcem a objemem 7,4 litru. Toto konkrétní auto bylo postaveno pro Maharádžu Saheba z Navanagaru. A vedle něj je Phantom 2 z roku 1934. Šestiválcový motor má 7,7 litru. Tohle je Bentley T Saloon z roku 1973 s V8, objemem 6,7 litru a maximální rychlostí 190 km za hodinu. Je to vlastně Rolls-Royce Silver Shadow s maskou Bentley. Je tu Ferrari 342 America z roku 1953. Má 12-válec s objemem 4,1 litru a výkonem 240 koní. Toto auto stálo na počátku spolupráce se studiem Pininfarina. Je to první silniční Ferrari. Potom Ferrari 250 GT Lusso z roku 1964 s objemem 3 litry a 255 koňskými silami. Bylo jich vyrobeno pouze 350. Z roku 1983 tu máme Ferrari 308 GTB. To už je pouze osmiválec s objemem 2,9 litru a výkonem 235 koní. Ti starší a možná i mladší 308 znají ze seriálu Magnum. Zpět k 12 válcům. Ferrari 412 z roku 1985 s objemem 4,9 litru a výkonem 300 koní. Bylo to takové rodinné Ferrari s motorem vepředu a dvěma nouzovými sedadly navíc. A nyní slavná Testarossa se svým vzrušujícím vzhledem. 12 válců, 4,9 litru, 390 koní. Tato je z roku 1988. A na závěr druhý osmiválec. Ferrari F40 z roku 1989 s objemem 2,9 litru a výkonem 478 koní.
bylo stvořeno k příležitosti oslavy 40. výročí založení firmy a už od svého představení je legendou. Od Lamborghini zde mají 350 GT z roku 1964 s 12 válcem, jako ostatní zde vystavená Lamborghini, kromě Uraka, objemem 4 litry a výkonem 322 koní. Toto konkrétní auto je vůbec první sporták od Lamborghini. Je ve zcela původním stavu, včetně pneumatik, z roku 1964. A tohle je přelomové auto, Miura. Je dodnes předmětem obdivu fanoušků aut. V tomto případě se jedná o model P400S z roku 1970 s objemem 3,9 litru a výkonem 370 koní. Pak tu máme Uraco P300 z roku 1978. Jeho osmiválec má objem 3 litry a výkon 265 koní. Byl výsledkem snahy nabídnout lacinější, snad bychom mohli říct úspornější auto. Přehlídce Lamborghini nesmí chybět Countach, auto, které se hluboce zapsalo do srdcí všech ctitelů krásných aut. Toto je model LP500S z roku 1986 s objemem 4,8 litru a výkonem 455 koní. A zde je temně modrý ďábel, Diablo VT Roadster z roku 1998. Má objem 5,7 litru a výkon 530 koní. Mají zde dokonce i LM002 z roku 1987 s objemem 5,2 litru a výkonem 450 koní. Bylo zkonstruováno pro arabské šejky a pouze 200 exemplářů bylo vyrobeno. Než se odebereme k Alfa Romeo, podíváme se na De Tomaso Pantera GTS z roku 1984. Má V8 Ford s objemem 5,7 litru a výkonem 300 koní. Tohle má rozšířené blatníky, širší pneumatiky a přidaný zadní spoiler. Zde je tematická výstava Mýtus Alfa Romeo. Podíváme se jen na ty zajímavější. Alfa Romeo 8C Zagato z roku 1933 s osmiválcem objemem 2,3 litru a výkonem 142 koní. Nebyla zkonstruována Alfa Romeo, nýbrž od různých karosářských firem na přání zákazníků. Alfa Romeo 1900 C52 z roku 1952 byl malosériový experimentální model pro aerodynamické testy. Má řadový čtyřválec s objemem 2 litry a výkonem 158 koní. Alfa Romeo SE 048 SP z roku 1990 byl tajný prototyp vyrobený s užitím uhlíkových vláken a kevlarové složeniny. A vracíme se k označení 8C, tentokrát 8C Competizione z roku 2011. Toto auto má 8 válců, objem 4,7 litru a výkon 450 koní. Podíváme se ještě na Lanciu Stratos z roku 1976 s 6 válcem, objemem 2,4 litru a výkonem 280 koní, která byla součástí závodních úspěchů této značky. A přejdeme k dalším autům. Je jich tu obrovské množství, takže se podíváme pouze na některé zajímavější z nich. Pochopitelně nesmí chybět Volkswagen Brouk. Zde máme jeden představěný z roku 1969. Má čtyřválcový motor Porsche se 187 koňmi a elektricky ovládané odklápění předku. Další Brouk, tentokrát kabriolet, z roku 1979. Má objem 1,6 litru a výkon 54 koní. Vedle něj je další lidový vůz, Trabant P50 z roku 1959. Má objem 0,6 litru a výkon 18 koní. Jméno znamená nochslad, či přisluhovač, nebo také satelit, tedy něco, co vás obíhá. A když jsme u těch lidových vozítek, tak se podíváme na dvě jednoválcové Isety z roku 1959. BMW je představilo jako dopravní prostředek pro místní dopravu, který spojoval pohodlí auta s nízkými provozními náklady motorky. Tahle má objem 0,245 tisíc litrů a výkon 12 koní. A ta druhá má objem 0,295 tisíc litrů a 13 koní. Je tu i DKV,
součást společnosti Auto Union. Po převzetí koncernem Volkswagen se značka DKV přestala používat. Toto auto je model F93 z roku 1957 s objemem 0,9 litru a výkonem 39 koní. Tohle je Lotus Super 7 z roku 1957. Má 4 válce, objem 0,948 tisíc litru a výkon 37 koní. Je to stavebnice a nejčastěji byly poháněny motory z Fordu. A tady je Lotus Elan S2 z roku 1966. Má 4válcový motor s objemem 1,6 litru a výkonem 115 koní. Auto bylo malé, lehké, rychlé, nepříliš drahé a dobře ovladatelné. Je tu i Renault 5 Turbo s objemem 1,4 litru a výkonem 160 koní. Všimněte si toho rozšířeného zadku. A zde máme Porsche 356A Speedster z roku 1955. Objem motoru byl 1,6 litru a výkon 60 koňských sil. Dále se podíváme na Porsche 924 z roku 1984 s objemem 2 litry a výkonem 125 koní. Bylo to první auto od Porsche s vodou chlazeným motorem vpředu a koncepcí transaxle, tedy převodovkou vzadu. Je tu i Porsche 911 Carrera RSR z roku 1994. Má 3,8 litru a 370 koní. Bylo upraveno pro závodníka Jochena Rohra. Porsche se budeme věnovat v samostatném videu z Porsche muzea v Zuffenhausenu. Tohle je zajímavé auto. Amfika z roku 1964 od německého konstruktéra Hanse Trippela. Má motor z Triumphu Herald s objemem 1,1 litru a výkonem 38 koní. Motor na silnici poháněl zadní kola a ve vodě dva šrouby. Odvážlivci s ním v roce 1962 překonali kanál La Manche. Teď se můžeme podívat na druhé nejstarší Audi na světě. Je to typ E z roku 1913. Má čtyřválcový motor s objemem 3,5 litru a výkonem 55 koní. Nesmíme vynechat tento krásný Jaguar E-Roadster z roku 1963. Má řadový šestiválec s objemem 3,8 litru a výkonem 270 koní. Je tu také tříkolka Morgan Supersport z roku 1935. Je poháněn vidlicovým dvouválcem z motorky s objemem 1 litr a výkonem 40 koní. Ten bílý vůz, první zleva, je Peugeot Vis-a-vis z roku 1898. Má vidlicový dvouválec s objemem 1 litr výkonem 2,5 koně. Bylo to jedno z prvních francouzských aut. Zajímavé je, že cestující seděli proti sobě, což znamená název modelu. Teď se podíváme na Bugatky. Typ 30 z roku 1926 má řadový osmiválec, objem 2 litry a výkon 75 koní. Tady máme čtyři v řadě. První je typ 57 z roku 1938, osmiválec s objemem 3,3 litru a výkonem 135 koní. Vedle ní je typ 35C, také osmiválec, z roku 1930, objem 2 litry, výkon 125 koní. Uprostřed mezi Bugatkami je Amilcar CC z roku 1922, který má čtyřválec s objemem 0,9 litru a výkonem 30 koní. Bylo to lacinější, jednodušší, rádoby sportovní auto. Pak stojí další Bugatti typ 37 z roku 1926. Má čtyřválec s objemem 1,5 litru a výkonem 100 koní. Poslední je typ 57 Vantu z roku 1935 s osmiválcem a objemem 3,3 litru a výkonem 135 koní. Teď si ukážeme dvě zvláštní expozice. Zde máme zleva jeden z nejslavnějších vozů Bentley, starou matku pistoli z roku 1927 s objemem 8 litrů a výkonem 340 koní. Vedle něj stojí Ford Model T Speedster z roku 1912 se čtyřválcem s objemem 2,9 litru a výkonem 20 koní. Za ním stojí Opel Admiral z roku 1939. Má šestiválec s objemem 3,6 litru a výkonem 75 koní.
Vedle něj je další Ford Model T Speedster. Před ním vidíme závodní speciál od Maybachu z roku 1920 s šestiválcem, objemem 23 litrů a výkonem 300 koní. A nakonec je tu Mercedes-Benz 300 SL z roku 1955 s 3 litrem s 215 koňmi. V této části jsou Brutus a Mavis. Nejprve Brutus. 12-válcový letadlový motor BMW z první světové války s objemem téměř 47 litrů byl namontován na podvozek s řetězovým náhonem. Za ním stojí Packard Bentley Mavis. Má objem 42 litrů a výkon 1500 koní. Podvozek je z 8-litrového Bentley a motor je 12-válec Packard Torpedo. No, to už je extrém i pro našeho producenta. Samostatnou kapitolou je raketově poháněné vozidlo Modrý plamen. Váží necelé 3 tuny, výkon je 58 000 koní a 23. října 1970 s ním řidič Gary Gabelich dosáhl v útahu v USA rychlosti 1014 km za hodinu. Tady máme motorky. To je moje slabost. Ostatně proto jezdím v kabrioletu, protože nemám kde parkovat motorku. Tak si užívám vítr ve vlasech, aspoň v autě bez střechy. Podíváme se jen na několik amerických. Motorkám se budeme více věnovat v muzeu ve Špajeru. Toto je Indian Scout 37 z roku 1928. Má objem 0,6 litru a výkon 18 koní. Tento stroj byl uspůsoben k jízdě na stěně smrti. Zde je Indian Scout 45 z roku 1930 s objemem 0,75 litru a výkonem 12 koní. Za ním je Indian Chief z roku 1948 s objemem 1,2 litru a výkonem 40 koní. Ještě se podíváme na Indian Sport Scout z roku 1941 s objemem 0,745 tisícin litru a výkonem 25 koní. A na závěr jeden Harley Davidson Sportster z roku 2012 s objemem 0,883 tisícin litru a výkonem 69 koní. A teď traktory. Na začátek dáme jedno Lamborghini. Je to viniční pásový traktor C553, vyráběný v letech 1968 až 1970. Má objem 2,7 litru a výkon 53 koní. Pak se podíváme na Porsche. Je tu Porsche Diesel Junior 108 z roku 1958. Má pouze jeden válec s objemem 0,822 tisícin litru a výkonem 14 koní. Vedle něj je stejný typ z roku 1959. Pak se můžeme podívat na McCormick Deering z roku 1920. Má 4 válce, objem 6,1 litru a výkon 32 koní. Jsou tu spousty dalších traktorů a ostatních užitkových strojů, ale my je přeskočíme. Jenom se ještě zastavíme u buldozeru Caterpillar D9 z roku 1956. Má turbínový dýzlový šestiválec s objemem 24 litrů a výkonem 286 koní. Váží 25 tun. A jsme u letadel. Nejprve se podíváme na kluzák Rhön-Lerche 2. Rhön je pohoří v jižním Německu, Lerche je skřivan. V 50. letech to bylo oblíbené cvičné letadlo. Teď máme na talíři skutečnou lahůdku pro všechny milovníky techniky. Concorde. Létal ve výšce 18 000 metrů. Maximální rychlost byla 2,23 machu, což je 2405 km za hodinu. Bylo to jediné nadzvukové letadlo na pravidelných linkách. Byl hlavně využíván k letům do New Yorku a zvládl to za 3,5 hodiny. Ano, německý humor, pasažér na záchodě. A zde máme kokpit. Pokračujeme druhou lahůdkou. Tupolev TU-144. Létal ve výšce 18 000 metrů a maximální rychlost byla 2,15 machu. To je 2285 km za hodinu. Bylo to první letadlo pro pasažéry na světě, které překročilo rychlost zvuku.
Letadlo, které jakoby padá ze střechy, je československý cviční letoun Aero L-39 Albatros. Předpokládám, že tím Němci chtěli něco naznačit. Jeho maximální rychlost byla 630 km za hodinu. Podíváme se ještě na Canadair CL-215, který byl 30 let využíván k hašení lesních požárů, zejména v oblasti Středozemního moře. Do dvou nádrží se vešlo 5445 litrů vody. Je tu ještě řada dalších letadel, ale letadla nejsou středem našeho zájmu, tak je přeskočíme. Prohlídku další techniky jsme omezili. Formule 1 jsou svět sám o sobě, o který se nezajímáme. Je zde největší sbírka formulí v Evropě. Parní lokomotivy jsou pro nadšence. Zde je aspoň jedna z roku 1939, vyrobená firmou Henschel & Zohn. Má 2500 koní a maximální rychlost byla 80 km za hodinu. Kola jsou pro cyklisty. Náš kameraman k ním má stejný vztah jako Jeremy Clarkson, ale pár záběrů udělal. Je to Jokelova sbírka závadních kol. Sběratel Joachim Faulhaber s přezdívkou Jokel je sbíral 35 let. Děkuju za pozornost a těším se na vás příště.